Ahoj Peťo, gratuluju k ceně. Jak se máš? Děkuju, dobře, akorát mě lehce přepadl streptokok, teda, takže jsem takovej, jako dneska se neúčastním celého večera, jak je mi to trošku líto teda. Tvoje skladba z Zlínské linie dostala ocenění a tušil jsi, že se to může stát? Naprosto, já nad tím opravdu nepřemýšlím, když píšu nějakou skladbu, ale je to srdcovka velká. Opravdu ta kompozice celá prostě proběhla strašně hladce a to je dobrý znamení, protože buď to musí strašně bolet, anebo to musí proběhnout hladce, když to je někdy něco mezi tím, tak to není ono, ale... Určitě, mě to nenapadlo a jsem fakt rád. A ty jsi součástí mnoha projektů, já jsem se na to díval. A máš nějaké, které je pro tebe nějakým způsobem srdcové, nebo něco, co je skutečně jako tvoje, na čem ti záleží? To je otázka, protože jsem prošel mnoha projekty, takže každý byl svým způsobem nějak srdcový, i když každý na jiném místě toho srdce trošku. Takže se to, ty projekty se tak vzájemně doplňují a ten celek vytváří tu absolutní srdcovost. Yes. A když jsme nemohli tolik koncertovat, když to zasáhlo všechny muzikanty, cítil jsi podporu od Ochranného svazu autorského nebo dostal jsi ještě nějaký support, který bys nečekal? Já jednoznačně jsem cítil podporu, když se nemohlo koncertovat. A bylo to především proto, že zrovna v té době jsem vlastně byl hodně produktivní, co se týče právě užitý hudby a postprodukce, hudby postprodukce a tak dále, takže mě vlastně jako hodně začaly chodit tam ty jemy a fakt mi to jako dost pomohlo, teda to je pravda. Jak moc je pro tebe podstatný, nebo jak dlouho vlastně v Ochranném svazu autorském si registrován, jak moc je podstatný, že jsi to udělal, jak moc ti to usnadňuje život? Je to skvělý být v OSE, protože já jsem tam vlastně skoro nějakých 18-17 let a už jsem i dlouho členem teda OSA, jako právoplatným a je to skvělý i z toho důvodu, že třeba když mluví člověk jako s jinýma profesema, tak tam nikdo, žádná profese nemá vlastně takhle jako komplexně propracovaný systém těch tantiemů, třeba fotografové, zvukaři, je tam snaha, ale prostě OSA už je tady opravdu přes 100 let a je to jako opravdu skvělý pocit v tomhle ohledu. Moc ti děkuju, gratuluju k ceně, užij si večer. Díky, a vy taky.